Ahoj. Machine. Ano, přesně tak. Tato hra již sice není úplně nová, vyšla před 30 let, říkal ještě, že na této židli sral spoustu času. To máme nahodit a ještě tady máme Bendyho. A tady máme hlavní místnost. Bendy and the Ink Machine. Kde se skoro všechno odehrává a teď se neleknu. Potřebují. No a vlastně ani nepotřebují toho, tolik toho Bendyho. Mám zvuky nastavené správně, ale kdybyste to neslyšeli nějakou náhodou, tak soundtrack, který tady bude hrát, máte v popisku videa. Je to sračka. Vážně, já se leknu i tohodle. Dobře, právě jsme spadli z ohromné výšky na Borise. Jste si všímali toho, co teď uvidíte. Teď budou problikávat takové obrázky a vážně bych vám doporučoval, abyste si všimli, co na nich bude, kor na tom druhém. Viděli jste? To bude bavit. Takže mě teď skutečně nezbývá nic jiného, nežli se s vámi rozloučit. Do prdele! Přeji krásný zbytek dne, mějte se fabulózně a zatím ahoj!